Hedonická adaptace. Trošku složitý termín, ale je to v podstatě, kdybych to přeložil do češtiny, čet tady někdo konec prokrastinace, mimochodem z vás, jo? Docela dost lidí, ok, super. Tam je to dobře vysvětlený, nevím úplně, jak to transformovat vlastně do českého jazyka teďko, přesně v podstatě hledání nějakého domnělého štěstí, řekněme, v materiálních stacích, tak bych to možná popsal. Takže proč třeba ty jsi říkal, hele, byl jsem úspěšný, koupil jsem si sportovní auto, přítelkyně, Monako, že jo, ale z toho vlastně, jsi mi to i tenkrát vyprávěl, nebo jak jsi to říkal, teď mi přišlo, že v podstatě jakoby nebyl jsi šťastný a nevěděl jsi, čím to je. No a tam je popsaný takový ten leverage, nebo to stupňování toho v podstatě, že nevím, mám nějaký peníze, mám nějaký úspěch, ale chci víc, protože já jsem dosáhl nějakého bodu, myslím si teda, že v podstatě jakoby to mi přinese to štěstí a spokojenost, nebo nějaká nádherná ženská, že jo, potenciálně. No ale já to mám, a ta hedonická adaptace je o tom, že já to mám třeba, jo, dobrý, koupím si nový hodinky, dejme tomu, tyhle mám si rok, to je jedno, prostě tři dny se na ně koukám, obdivuju to, ty vole, super, super, a za týden je to normální věc, že jsem si je koupil, už to jakoby neřeším. A říkám si to samý, s tím autem. Někdo si koupí Ferrari, má třeba na to prachy. Super. Ferrari, chvíli se masíruje po pařížský tamhle, naskáče mu do toho pár zlatokopek, super, ano, výsledek, ale prostě za měsíc bude chtít toho Veyrona, nebo za rok. Jo, a takhle to vlastně jakoby jde až do, já bych klidně bych si jakoby dovolil říct, až do smrti, kdy vlastně člověk jakoby nikdy není šťastný ve finále. A neví, čím to je. Takže to o hedonické adaptaci, v podstatě je to bohužel spojený s tím, že ten vliv toho systému sociálního, mě prostě hrozně baví teď o tom číst v poslední době, že ten systém, já bych tomu nechci úplně jako to kategorizovat jako amerikanismus, ale prostě obecně ten systém třeba nebo Ameriky, které je tak nastavené, já jsem tam byl, když jsem byl malý, tak jsem tam žil prostě chvíli, tak je nastavený na to vymývání trošku té hlavy a tak, aby prostě velký procento těch lidí šlo za tím, aby následovalo ten systém a zapadalo opravdu do toho stroje, že jo, do těch koleček, do toho zubu. Ano, tohle si kup, udělej tohle, měj prostě nějaký jakoby ideální American dream nebo život v podstatě. A to tě učiní šťastným. Takže je jasný, že třeba i v příkladu oslování holek, nebo veškerých věcí, které by se daly potenciálně označit za to, že někdo vybočuje z řady, tak to se systému nelíbí a lidi se na nás můžou koukat jak? Prostě přes prsty, že jo? A dává nám to takový ten pocit, nebo přináší to ten strach, dává to ten pocit toho, že mě někdo soudí a pak mě to prostě brzdí. A myslím si, že ten strach je opravdu jenom jako výplod mysli, který je jakoby nesmyslný. Je tam jako nějaký takový jako prostě nevím, domnělá díra, která prostě mě brzdí. Za první figurou tam jsou předsudky, v tom strašně moc, pak je tam ten strach a pak je tam to, že mě nikdo jiný soudí. Jak říkáš ty a vždycky zprostě a správně vyserte, znamená to prostě, se na to vyserte. Žádný strach, samozřejmě, včetně mě odmítlo mě 1000 volek, ještě mě 1000 volek odmítne. To k tomu kurva patří, tak to prostě má být a myslím si, že bez toho, jako ve všech ostatních věcech, bez toho prostě jakoby žádný progres nebo úspěch jako nemůže být. Teď já si to přečtu potom ještě. Vlastně, abych navázal, to je jak s posilováním, jak vlastně ze vším, tak stejně tak, to prostě je s těma holkama. Já jsem kdysi taky, prostě vrátil jsem se z Francie, jsem takovýhle ramena, takovýhle ruce, teď nemám prostě. Když se podívám třeba na Radka, tak si říkám, ale musím chodit cvičit, prostě musím, ale je tam zatím ten pot, ta dřina a tak to je prostě se vším. Tak je to i s tím, že se naučím šetřit prachy, pak si můžu třeba někam vyjet, vycestovat. A nebo se prostě naučím nějakou takovou tu kongruenci, jak my říkáme, schoda prostě slov, myšlenek, akcí, naučím se pracovat s tím, prostě s tou ženskou psychologií i sám ze sebou, vykalibrovat to postupně a prostě to mi přinese to, jako nějakou takovou tu spokojenost a ten dobrý výsledek. Začít se zajímat jako o tuhle věc, si myslím, že jako je úzce s tím spjatý a strašně dobře to zapadá do toho systému sociální dynamiky i co se týče oslování holek. Protože když já se cítím dobře a
jsem úspěšný, pracuji na sobě, tak to můžu projektovat na tom radné, nebo jo, když se seznámím s tou holkou, tak to prostě můžu automaticky projektovat. A je to ze mě kurva cítit, prostě je cítit to, že já si stojím za svým názorem, jsem takový a takový. A jo, jako, kolikrát říkám, nikdy ti nepomůže, prostě chápu, nikdo nemá zkušenosti, třeba půjdeš si se mnou na to rande, já mám ráda modrou. No já mám taky rád modrou najednou. Jo, jak tenkrát říkal na přednášce, no já mám ráda hovno, no tak já vlastně jdu taky, jo, no tak to prostě nejde. Takhle to nejde, krok má být prostě tak, stát si za svým názorem a o tom ještě teda budeme mluvit později, ale být opravdu takový jakoby direktivní, razantní, si myslím, je pro chlapa prostě stěžejní a důležitá věc. Takže ano, i ten školní systém, prostě, který nás prostě do tohohle nutí, tak si myslím, že já to chápu, že je to ekonomicky celkově nastavený tak, aby to nějak jakoby fungovalo a aby ten, kdo je ukolita, se mohl naštěvat co nejvíc, ale budiš mu samozřejmě přáno a neříkám, že bych možná nedělal to stejný, ale já osobně prostě se snažím na maximum z tohohle toho vybočit. Takže tak, no, tak tady ano, ještě si tady najdu, tak nějaký takový opakovaný chyby. To je asi úplně spíš takový jakoby banálnější téma, nebo já bych si potom na chvíli se tě poučil, jo, na tu demonstraci, jo, fyzickou. V pohodě. V podstatě myslím si, že je chlapská nebo mužská práce dát té holce vědět, že ji chci opíchat. Když to řeknu úplně zjednodušeně, úplně jednoduše. Kolikrát prostě ty holky jakoby na to čekají. Já chci, abyste to pochopili, že to pak řeknu třeba prostě nebo úplně jednoduše. No takovýho toho modelu nikam jdete. Všecko se vyvíjí krásně. Já se s tou holkou povídám, je to super, let me dotek nebo něco takového. A ona, jo, ty prostě třeba nemáš ty zkušenosti nebo nevíš, kdy, co to, nemůžu si šáhnout, nesmím, já můžu. Nevíš, a ty třeba prošvihneš ten moment a pak si říkáš, už to bylo ono, no tak teď jsem píči, tak teď už to neudám vůbec. Prostě ta holka, já ti říkám, že když je všecko dobře a ona tam prostě sedí, líbí se jí, si chytrej, máte si o čem povídat, tak tam prostě sedí a říká si říká, jenom už tě ani třeba neposlouchá a říká si, polikni ty idioty, udělej to prostě, udělej to. A já chci, abyste jakoby ten proces se naučili jakoby nastavit tak, nebo ne, já to nechci říct, jako vytrikovat tak, aby ona říkala od takového toho politně, a najednou si říkala, Ježíš, on už je ve mně. Víš, co myslíš? Jo, takový to prostě, ten skok, a to je jako, mě to bylo jako takový hladký proces, ale jde to velmi rychle. Takže myslím si, že jakoby bejt sexuální není vůbec žádná ostuda. A dát holce opravdu vidět, jako že jsi chlap a po čem si jdeš. A mě třeba paradoxně teď už jakoby v nějak posledních dvou měsících a se snažím soustředit na ženský, s kterýma jako opravdu ten čas využiju, nechci říct jako efektivně, ale že prostě za prvý se zabavím, opravdu se zabavím, já bavím i tu ženskou a nejde mi jakoby vyloženě primárně nějak ten sex, prostě chci ven s někým, kdo mě prostě bude jednoduše bavit, jo. Tudíž paradoxně mám víc sexu, jakoby čím míň mi o to jde, tím víc ho mám, protože nevím, nějakým způsobem ještě to určitě je nějak psychologicky podložený samozřejmě, zkusím si vyhledat nějakou čepu k tomu, když se na tom rande, dejme tomu, chovám prostě tak, jakože ne, že mi to úplně šumafu, všechno, jo, jasně, dopínujeme, toto ne, samozřejmě, bejt jakoby koncentrovaný, direktivní, furt chlap, to je v pořádku, ale prostě jo, tak vyjdeme třeba nějaký tý venárny, teď teda třeba nepiju, no dobrý, nějaký kavárny, něco, tak jdeme a no, klidně, první pusa, strašně důležitá, jo, o tom budu teda mluvit za chvíli. Jdeme a ona, já řeknu třeba, hele víš co, tak já musím, já mám s někým starcem, počkej, tak jo, třeba jí políbíš, ale jakoby fakt pěkně, žádný jazyky do palice, to nikdo nechce, jemně, hezky, oni jsou na to dost senzitivní děvčata, takže určitě zvolil bych jakoby nějakou takovouhle tu variantu, než to prostě, i když občas ta vášeň tam prostě spadne a jede to prostě hned, dobře. To teď chci mluvit jakoby o jiném případu, o tom, že třeba ano, dám polibek, se odvrátím,
a začnu úplně nějaký jiný téma, něco. A hlavně, víte co, já musím to za 10 minut prostě jít. No počkej, jako jak jít? No to nebudeme ke mně, to jsme zblázila. Víš, a úplně to otočit, vzít to poslední eso jakoby z rukávu, třeba vyjdeš, je nějaká líbačka a teď už úplně cítíš, jak jako ona má na jazyku, hele, jako nezlob se, strašně si fajn, já si to užívám, ale dneska nic nebude. Proč? Nevzít to eso z rukávu a neříct to první. Hele, nezlob se, ale jo, můžeme jít ke mně nebo k tobě, ale než jenom něco budeš zkoušet. Ne, pozor. A fakt, jako většinou to je tak, že to jakoby vygraduje v tý ženský tolik, že prostě z tebe začne ono hrát ty hadry a jo, bude to jakoby tady tím způsobem. Takže nemluvím nějak moc rychle na vás trošku. Ono, ten příval informací, mě se jakoby líbí strašně na tady tým přednášce, že je to takový jakoby volný téma, jo? Třeba seminář bude něco jiného, takže já si prostě tam nasekám nějaký věci a tak, jak to plyne, tak vám to říkám. Takže kdyby někdo nikomu jako nerozuměl, tak mě zastavte, nebo otázka samozřejmě nějaká na místě. No, tak teď bych si půjčil tebe na chvíli, když už jsme u těch randíček. Co jsem zjistil, co mi funguje, jo? Cože? No. Tak jako jenom pár věcí, jo. Tři takový typy. Nevím, výjdu třeba ven, nebo takhle, úplně začnu. Největší holka. Co? No, budeš holka. Je pitomost si sedat nějaký večeři třeba na stůl, co jsem zjistil, že i kdybych teda už byl tak velkorysej a vzal tu holku na večeři, tak já přece nechci na hodinu a půl, nebo na dvě, dejme tomu, mít mezi sebou prostě. Tady máme nějaký imaginární pojebaný stůl, ale takovýhle prostor. Proč bych tohle to chtěl mít, jako, jak, všechno jde dobře. Asi ne, tyvo, to prostě ne. To je jedna věc, takže vždycky to udělat tak třeba, jo, nějaký bistro, kde jsou takový ty, jo, jako barovky, že si někam sedeš třeba na, já nevím, na flóře, dejme tomu, jo, světozor, tak tam máš takový ty, jo, a sednout si opravdu tam, kde já si můžu dovolit potom, když jde dobře ta konverzace, trošičku, třeba takhle na zádička, prosím, jak jste vidíte tady, no, jo, takže, jo, a opravdu vnímat takový ty nuance toho, kdy ta ženská potřebuje, nebo chce, vyžaduje a prosí tě o toho takový nějaký dotek. Další věc, jak říkám, nechat volce, to už můžeš jít. No, já si tady vyzkouším na pánově, no, to bylo jenom s tím stolem, abych jakoby učil ten distanci. Tak další věc je jakoby ten oční kontakt a jak jakoby sexualizovat tu konverzaci, ale němně. Tak jakoby u mě to fakt strašně dobře funguje, ne vždycky se to povede, ale v posledních jsme opravdu 10 případech, to bylo vždycky úplně, to mělo strašně jakoby skvělou gradaci. A je to o tom, že jsem to někde vyčet, už nevím vůbec kde, to nevadí. V podstatě, jo, jako kdybych tu holku třeba, já ji samozřejmě plně vnímám, to je důležitý, ji vnímat a teď si ji koukám. Jo, pevnej oční kontakt, to zkusím na tobě, řekněme, že něco říkám, nebo ona něco říká, já si počkám na to, až ona bude chvíli mluvit a sjeduji jakoby očima na ty, třeba na 5 až 10 vteřin a pak zase zvednu. Já nevím, jako, co to s nima dělá. Já jsem si myslel, že to je blbost, pochází to ne z tantry teda, ale má to nějaký indický původ. A musím říct, že jako tohle, když uděláš třeba párkrát za tu konverzaci, pak už si jí dotkneš, pak už děláš nějaký další pohyby a věci. Pokud nemá nějaké bordele mezi zuby. No, to možná. Tak to jako opravdu vede k tomu, že to tu ženskou prostě začne vzrušovat. To je to asi dobrý se dívat do jednoho oka, do druhého oka. To jsem nějak, jakoby, to jsem taky nikdy neslyšel, jsem nikdy čet, ale to jsem teda neskoušel. Plus, nevím, je tady někdo, kdo měl třeba hodně jako dlouhodobý vztah, třeba 2-3 roky, aspoň, jo, docela dost lidí, dobrý. Tak nevím, jestli vědomě nebo nevědomě určitě někdo z vás jakoby zkusil takovou tu věc, že, jak se tomu říká, takový to, no, objímání ty lžičky nebo co. No, jak ležíte, víš, co myslím, jo, že se vystřídáte třeba, pak ona jako objímá tě ze zadu, ty jí a společně usínáte tyhle stračky, rozumím. Tak jakoby stimulovat dýchání, a já to zkusím, já to funguji, no, to je fakt, je to taky myslím, že nějaký vždycky.
Tak já se právě tohle si chci víc nastudovat a zkouším to nejenom teda s Viktorem ve vztahu, ale normálně třeba přijdu, loučím se s tou holkou nebo se s ní. Ale když se s ní vítám, to bylo asi taky blbý. A když se s ním loučím, když se s ní jakoby loučím třeba z toho rande nebo něco, nebo se je tak objímáme někde v klubu, tak se zkusit jakoby naladit na to její, aspoň třikrát, čtyřikrát zkusit stejně nadechnout, vydechnout. A ona úplně jako, jakoby rozdat, já si to nedokážu vysvětlit, ale věcím, jako hodně musím říct, že třeba jakoby, co se týče indický i medicíny a tyhle věci, to už jsme úplně jinde, že tomu docela věřím, víc než čemukoliv jinému a snažím se tomu trošičku zdokonalovat. Takže toč k tomu, můžete takový, zkuste si tady aspoň někdo, nebo všichni možná, zkuste si vedle partnera dát takový takhle ruce, zkusím mu, ne, jako by spolu, myslím, spolu, holky to nejsou, bohužel, takhle, jako kdybys ty udělali na tohle, víš, takhle, ne, nerozumíš, takhle v ruku, udělíš, jo, je vám to příjemný, nebo ne? Ty vole, já bych takhle holku prostě nikdy nechytil, je to takový, je to příjemný, nebo není? Co? Není? Že ne, že je lepší normálně to vzít, jako, víš, jako, že to bylo, nejde tu levačku, víš? Jo, takhle. Fotka a hlavně. Fotka a hlavně. To přijde jako lepší. Nevím taky, taky jsem někde četl a hodněkrát jsem to vyzkoušel a ta holka jako, tak jako začíná pomalu třeba vyškubovávat, jako když tě zná dvě hodiny, ještě nemá takovou tu nějakou tu asi osobní jistotu, nebo nevím. Holky, který třeba znám už jakoby leta, nebo je to moje prostě třeba blobrvá milenka, tak je to už úplně jedno. Ale chci říct prostě, tohle platí pro první rande, že prostě ty skřížený prsty je to nějaký takový prostě celý divný, ale nechtěj to. Tak. Brazilská definice atraktivity, ty vole, no, to je úplně super. Proč? Zapadá to mezi jeden z těch mýtů, kámo, vlastně o tom, jako mít prachy, nemít prachy, jak vypadat a tak. Rio de Janeiro například, skvělý město, pláž, že jo, nebo kdekoliv v Brazílii, nejchudší lidi z těch slamů, nebo ty kluci tam prostě hrajou fotbal, že jo, baví se a většina z nich má prostě za nějakou tu sezonu, kdy tam prostě jezdí strašně moc těch turistek, nebo prostě vůbec obecně, že ženských, i třeba během těch festivalů a takhle, tak většina z těch kluků prostě třeba za ty dva nebo tři měsíce má víc sexu, než nechci teď kategorizovat většina z vás třeba za celý život. Proč? To tak je. Oni nemají ani korunu, většinou neumějí vůbec ani, neumějí ten jazyk, což jako, jo, přijde tam Němka, ježiši, krásný, opálený, no takhle, ale on to prostě zahraje tak, že se to stane, prostě, že jí svede a že jí má. Proč to tak je? Já jsem četl o tom, že jsem si to vyzkoušel vlastně minulý léto na jedné růzce, to bylo super. Prostě ten kluk se postaví, je to normálně podej kluk ze slamu a prostě on má automaticky v hlavě jakoby nastavený, já mám penis, ty máš vagínu, tudíž ty, jako já si tím musím být do prdele. A z toho to vychází, takhle on přijde, takhle k tý holce jakoby přistoupí a je to. Nic víc nepotřebuje, opravdu, jako ten základní princip je takovýhle. Takže minulý léto já jsem byl z aplikace Tinder s nějakou ruskou, tam, tak jsme si chvíli psali, že jo, a teď mám taková trochu jakoby divná angličtina, si říkám, dobrý, no tak to prostě nějak bude, co by nešlo, že jo, máme ruce a nohy. No a dobrý, jak se sejdem a já na Václaváku nikde, že jo, ne, pod koním teda trochu víc dole. Já říkám, no jasný, prostě vidím to, hezký den, náplavka, budu prostě tam a tam. No a zjistil jsem, já ji pozdravím, že jo, anglicky vysoká, říkám, no to je bomba, tak musím to. No a ona mluví na mě, no hello, a něco na mě začala lámaně, jakoby, že do you have a place with wifi, jako, nebo něco, a jako, cože, počkej, jak bylo. Já jsem začal mluvit jakoby česky, česko-rusky, nějak jsme se domlouvali. Pochopil jsem z toho, že nemím vůbec anglicky a že potřebuji na místo, kde je Wi-Fi, aby si mohla přes Google Translate jakoby naší konverzaci překládat. Ty vole, no tak to bude plný zvyčka. No tak pohodě, co by ne, jo. Tak jsme šli v pohodě, vlastně jsme zjistili, že ani žádný Google Translate prostě vůbec jakoby nepotřebujeme.
náplavka v pohodě, bavili jsme se taková ta česko, jakoby ruština, angličtina, něco ruce, nohy. Takže to funguje, je to fakt jenom o tom nastavení, že já jsem přišel a vidím, věděl jsem, že je vysoká, já nevím, že si prostě budu líbit. Psalo mi to i to a jo, a padlo to tam prostě na první rande, vzal mě k sobě do hotelu, zadno mě byla v prdeli. Pak mi teda psala ještě nějakou dobu, jakoby, jestli přijedu do Ruska, a to jsou zase víza, že jo, nebo to by byla třeba Ukrajinka, nebo tak. Takže jsem vám chtěl jako jenom říct, že i opravdu, jak si tam ty říkal, jako nemít co říct, je píčovina, protože ty jo, můžeš udělat tak by cokoliv, já nevím, neříkám, aby jsi se stavil na hlavu někde, to si myslím, no, ale prostě dá se, je v pohodě. Tak, co tady mám, jo. Jasně, no, takže po tady té brazilské definice atraktivity, proč, chci se vás jakoby zeptat na nějakou věc, proč si myslíte, že, nebo relativně třeba bohatší lidi, že by to mohlo být jednodušší, nebo proč jakoby rocková hvězda, nebo nějaký surfář, řekněme Kelly Slater, nemusí se samozřejmě asi učit žádnou sociální dynamiku, bych řekl, prostě přijde a je to Kelly Slater, že jo, anebo je to tamhle Mick Jagger, proč, mám pro vás jednu otázku, proč je to tak, že ty holky mu skáčou sami do postele? Zdělali status. Chtějí být slavný, jo, ale. Jakože by se nechali na to, Jo, takhle. Žije v takové své divokosti, že je co napravuje. Možná, ale já si myslím, že sexualita zní ne. Co? Sexualita zní ne. Ale to si myslím, že se prostě chovají přirozeně, jak se takhle jako nikdy tam nestali. Já si myslím, že o tom, co jakoby učíme a o tom osobním rozvoji a celý ty diverzitě té sociální dynamiky, když to vezmu zkráceně, oni mají obrovskou automatickou sociální hodnotu, protože oni jsou třeba, jo, nevím, dám teda příklad ten Rolling Stones, nebo oni, to je úplně jenom YouTube, stojí na tom pódiu, teď ho poslouchá miliardy lidí, ty vole, a všichni, vole, ovace, že jo, obrovský tancou tam, jedou, že jo, a to je prostě jako, to je tak obrovská sociální hodnota, že ten člověk jakoby v podstatě ten zbytek má bez práce, že jo, to samý jakoby surfař, že jo, surfař prostě sjíždí, teda já to obdivuji, jakoby obrovský, jo, pro mě to je, to vám pak řeknu, to je krátký osobní příběh. Prostě ta energie toho moře, že jo, spojení jakoby muž a moře, neříkám jim stařec a moře, to je jednáčka, ale prostě sjíždět tvoje na Havaji, tu nesmyslnou vlnu, ty vole, já si to nemůžu představit. A pak jakoby jo, třeba vyhraješ tu cenu nebo i nevyhraješ, prostě sundáš ten cef, teď máš ten neoprének, že jo, oni jsou většinou vybombení úplně tak. Tak taky přijde jasný, že to má bez práce, má automatickou hodnotu, jak pracuje s tím mořem, pracuje s tou energií, prostě umí to ovládat a dobrý, my jsme tady v České republice, nemáme moře, ale proto třeba děláme to, co děláme, aby jsme se vlastně jakoby naučili si to vytvořit postupně na jiných věcech, že jo, a na jiných jakoby hodnotách, no, takže tak. Čau, tady Jakub a touhle cestou tě chci pozvat na náš bootcamp v Praze. O co se jedná? Jedná se o celovíkendový drill, to znamená akci v praxi. Když bych to měl trošičku víc rozebrat, to když třeba člověka vezmu na osobní coaching a jdeme trénovat do klubu nebo do ulic, tak to stejně si můžeš představit pod bootcampem s tím rozdílem, že ho vždycky vedou dva instruktoři, tedy já a Archie, a maximální počet účastníků v tuto chvíli jsou 4 lidi. Když jsme s Archiem přemýšleli, jak to nejefektivněji udělat, rozhodli jsme se následujícím způsobem. V pátek na večer sejdeme a ze studenty budeme mít takzvanou konzultaci. Posléze v pátek v noci nebo večer jdeme na celou noc drillovat do klubu. V sobotu, až se zbudíme, tak dáme nějakou rekapitulaci z páteční noci a potom celý sobotní odpoledne budeme trénovat v ulicích, venku a tak dále. Při sobotní noci si můžeš představit úplně to stejný, to znamená, celá sobotní noc bude v klubech a v neděli opět celý nedělní odpoledne bude venku v ulicích. To znamená, když to ještě jednou zrekapituluji, tak je to dvakrát večer nebo dvakrát v noci, celou noc v klubech, dvě celý odpoledne venku v ulicích. Teďka. Samozřejmě, že ten důvod, proč to děláme, je primárně ten, že nás to baví. Baví nás to, protože nás baví vidět vaše výsledky, baví nás vidět ten postup. A samozřejmě v tomhle tomu je to trošku sobecký, protože když my vidíme motivaci na vás, tak samozřejmě nás samotně to motivuje zpětně. V tuhle tu chvíli děláme bootcamp za zavádějící cenu 7 000 Kč komplet, ale jak říkám, maximální počet účastníků jsou prostě 4.
Jde nám hlavně o to, aby měli zájem nadšenci, lidi, kteří chtějí jít opravdu do akce, tím pádem vznikla dobrá partička a navzájem jsme se i hecovali. Co se týče nejbližších termínů, jsou zatím vypsaný tři. První je 21. až 23. července, druhý 4. až 6. srpna a třetí 18. až 20. srpna. Pro bližší informace mi napiš rovnou mě do e-mailu, který znáš, jakub@dynamiceducation.cz. Napiš tam informace, do předmětu stačí napsat svoje jméno a bootcamp a já ti pošlu další info. To znamená, pokud se chceš zlepšit, brutálně využít všechno v praxi, drtit to, přihlaš se na náš bootcamp, uvidíme se v terénu a budeme se s Archem těšit. Čau.